Alkan smrká, yes. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Playe. Dneska si zahrajeme takovou speciální minihru, je to něco na styl Party Games, ale to uvidíte až za chvíli. No ale jsem tu společně s Jakubem, Alkanem a Portym, ahoj. Čus. Čau. Ahoj. Máme tady takové zabijácké kombíčko. Nikdy jsme takhle spolu nehráli minihry, tady to se skupení, takže to bude hodně zajímavý, těším se na to. A koukejte, jak to brutálně začne startovat, až tady všichni budem. Yes. Tady jsou topový efektíky. Na téhle mapě je to už jako remake, ona už tady ta mapa vyšla dřív, ale tady to je... Tam skočil ten Alkan. Jo, teďka začala hrát hudba a vybral na nám tu hru. A já jsem chtěl jenom říct, že to je vlastně remake takový jako hry, kde nám to bude vždycky vybírat nějakou random hru. Prostě teď, party games. A teďka nám to načítá tutoriál. To je kolor ruleta. Jo, tak to bude jednoduchý, něco podobného jsem teďka před pár dny hrál, takže... Yes, to bude pohodlné. To bude easy. Vždycky ti to řekne jakou barvu a ty na ní musíš vlézt co nejrychleji. Je tady blokování jako lidí, nebo můžou dva na jedný být? No je tady, vidíš, je tady blokování. Je tady blokování. Kde je ta tyčka? Jaká barva? Jo, ještě nevíme, dobře. Jo, teďka kde? To teprve začne. Oh, jo, jak to losuje, kámo. Oranžová. To je hustý. Čau. Nice, ta hudba, jak tady hraje Minecrafty. Jo, no. Já myslím, že se ty barvy budou... Bílá. Píš... Aha, zase oranžová. Zase oranžová. Ono se to možná bude zrychlovat. Bude, a taky si myslím, že těch barev bude kolo dva, ono se to mění i na té zdi za Alkanem. Znova? Jo. Wow. Každý má svůj část mapy. Jo. Ne asi. Kamu já třeba jdu vždycky, se vždycky posunu jenom v oblok třeba. No tak doufám, že to bude rychlejší za chvíli, protože takhle to budeme hrát tak 5 let. Alkane, cože? Kámo, já není stál. No, očividně ne. To byla jiná modrá, kámo, já jsem barvoslepej, já jsem vám to zapomněl říct. No jo, jasně. Červená, tady. No, Porty, moc se přibližuješ ke mně. Dobře, jdu pryč. Hele, faster, zase to bude rychlejší, o něco. Tyjo, ale už to docela jede. Ona je pod tebou červená, teď se změní, vidíš? Už je to fakt rychlý. Já jsem jenom couvnul. Jakou? Já jsem byl na takové jiné trošku Jimre. Modré. Já byl, no tak takhle jsem umřel já asi. Takhle oni byli navíc vedle sebe, já jsem si říkal, stoupnu si mezi ně. Jo, čau. Já taky. Kdo si myslíte, že to vyhraje z nás dvou? No tak samozřejmě, že ty, to je bez konkurence, že hop. Určitě. Ty jo, to takhle jako vzdáváš, jo? Dva no, československého lidi Minecraftu. Hele, faster zase. Za prvý, je to tvoje video? To ne neznamená, asi. Že musím vyhrát. Ale lidi by a za druhý, jseš tvář československého Minecraftu, ne? Tak to jsi mi vymyslel tu cenu. To úplně rozhodil. A tvář českého Minecraftu se stává. Vyhrál si bramboru. Takže hoši, připravte se, tady to bude docela hustý. Wow. Aha, to už to takhle začalo. Au, jo, co jsi myslel? Už mě to hituje aj. Tak jo, au. Já jsem nevydržel ani první kolo, nebo... Ty jsi mrtvej už, jo? Kola. No já jsem stál hrozně blbě. Jo, počkej, ty jsi jako odletěl z platformy? Jo, a pak končíš prostě. Jo, protože ono to neubírá životy, to už. Aha, tak to je dobrý. Au. To já už je chci taky schodit, tyjo, to by bylo fajn, kdybych je mohl hodit tomu TNTčku a schodit je. Ne, já jsem to doříkal, jsem mrtvý. No, hezký, krásný, to si neužiješ, tak pojď. Ej, a PVPčku se zrovna otevřelo. Umři, ne. Teďka jste si to prohodili, cože? Kámo, Porty, takový zabiják. Cílem je obarvit co nejvíc bloků. Ježíš, to nemám rád, to neumím. Dá nám to každému nějakou barvu a počkej. Můžeme to obarvovat tím, že budeme chodit, skákat anebo házet paint bomby. Uh-huh. A jak hážu tu bombu? Pravím. A to jakoby vyleješ, to není bomba úplně. Ty, Alkan tam má nějakou pohodku tady. Hej, v klidu.
Tady to je moje, klidu, pane gamerovec. Hej, běžte nahoru, gamer tam to, gamer tam zabírá nahoře. Vůbec, no, počkej, vůbec. Tady. Já tady nic nezabírám. Hej, Alkare. Ne, sorry, tak já jdu doprostřed, počkej. Hej, v klidu, kámo, gamer to má nahoře úplně free, teď vyhraj gamer. No počkej, to není ještě pravda, já to není zaručený. Ty, co je tady? Yes. Kámo, ale o kousek. Prej o kousek, tyjo, tak o 50. Ty vole. Je, já jsem se zabil. Ty jsi ho zabil? Já jsem se zabil. Já jsem se, já nevím, jak to funguje, víš co, Minecraft, neznám moc. Hoď pod něj kouli, hoď pod něj kouli, hoď pod něj kouli. Škoda. Sám sobě, já mu kopuji sám do ní. Ty krása, teďka se vále spadnul. Ty vado, tahle hra by mě bavila. Tohle bylo moc rychlý, dal bych ještě jednou, ale... To nám jen tak nevylosuje. Ale tahle minihra byla fajn. Když jsem umřel hodně rychle. Ne, vypadni, spadni, teda, nevypadni. Wow. No, bramboru. Máš taky bramboru, já mám taky jednu a Porty má dvě. SGčka, minihra. Něco mi říká, že tady to bych měl vyhrát. Proč to mám přiblížený, máte přiblížený? Já taky, jo, taky to mám. To máš slowness na začátku. Ale za chvilku to odstartuje. Tady diamantová čista je moje, borci. Ne. Jo, mami. Já? Cože, jaký? Aha, mrtvej! Počkej, ještě není BPčko, ještě není BPčko. Jo, je, ne, to je však. Není, mě to neubírá vůbec nic. Aha. O, tak to je trapný. Alkan už prostě. Já už mám diamantový meč a byl by mrtvej. A kdy to teda bude to PvPčko ready? Už je, ne? Už normálně hrajem. Není? Ne, to timing, to ten timing, ne ještě. No, to je čas do konce, takže PvPčko už by mělo normálně běžet. Aha, tak ubírá to, teďka mi ubral kaktus. jak sprintím? Citadel sprintím? Jo. Asi Citadel sprintím. Co v ní bude, ironový meč? Co v ní bylo? Woo, let's go, mám jeho loot! Porty umře, zabil ho Alkan, ty. Ty vole, Alkan je ve svým totiž. To jo. Jak se smí, jak má radost na sto. První kill v Battle Royale, to by ho tak mohlo mít, že? Já nevím, co je lepší, děrovaný, anebo Iron. Děrovaný, myslíš chain? Jo, chain. Zlatý chain. Hej, gamer, co to bylo? Jak se dám na druhou ruku shield? Jak to, že mě tak dobře hituješ? F-kem, dej si to jakoby na hotbaru, si to označ. Neutíkej ty srabe. Počkej, jo. Ty máš jako i zlatý jablko, jo? Mhm. Co dělá zlatý jablko? Doplní ti životy. A přidá ti dva. Nazdar, Destro! Dodělej ho. Co tady jde? 2v1, pojď. Ty vole. Přijdu toho gamerovi asi. Nebo Alkan jde. Počkej. Dobře. Takže Alkan. No jo, já se veslím. Ty jo. Hlavní cíl je získat požadovaný počet vlny na 15 vteřin. Vlna se spavnuje na středu v náhodných intervalech. Když umřeš, tak z tebe vypadne jedna vlna. A když někdo už je blízko k výhře, tak začne svítit. Hej, Porty. Alkany, my máme sbírat vlnu, ne se zabíjet. No tak, jako je to pořád takový, jako Battle Royale. Porty má nejvíc vlny za... Nejvíc vlny, wait, vole! Ty, ne! Ze všech stran do mě jdete! Hej, já nejsem Porty! Jo, jsem to já, buchej do mě, au, volí to. Jo. Ne, ty je parchant! Já nemám vlnu vůbec. Jo, máš, teď máš 4 vlny. Ne. Ne, já měl 4 taky teď. Hej, proč jdete do mě? Gamer má nejvíc vlnu. Nemám vůbec žádnou vlnu. Hej, gamer svítí! On jich má dostatečný počet. To není fair tady to. Zapte Portyho, ten má úplně nejvíc vlny. Počet. Já mám 3. Nechte mě bej. Vyhrál jsem! No, gratulujem. Teďka tady máme assembly. To znamená, že musíš vycraftit to, co se po tobě chce. No tak to je parádička, tak to je moje parketa. Hele,
Teďka to ukáže první věc, jo, tak koukejte na tu tabuli. Co to je, sakru? Shield? Shield? Jak se kraftí štít? Kdo to nikdo neví? Jo, jasný, to je jednoduchý, no jo. Jak se dělá štít? Vůbec jsem si to nevygooglil. Hej, kluci, já vám poradím, jo? Když dáte crafting table, tak tam ta zelená knížka. A jo. Dík. Jako mrtvola se mi to bude hodit. Jo, jukebox. Hotovo. Toto je jukebox, když to vypadá jak šiška. Jo, šiška, přesně. To vypadá divně, no. Ale jako tady, to měl Alkan mega těžký, že jo, tak ani já se neviděl, jak si kraftí štít, to jsem nedělal snad nikdy. To je easy. Já ani nevím, že v té hře je štít. Do toho Battle Royale teda. Lol. Takže to vypadá na parkour tady to. První, kdo se dostane do finiše, tak hra končí. Prohrál jsem, instantně. No já taky. A můžeš zničit vlnu tím, že do ní budeš střílet. A když spadneš do vody, tak tě to vlastně hodí zpátky na... Jo, ztratíš na progres. Checkpoint asi nějaký. Tak uvidíme. Kámo, to odpočítávání v tom skotu, to je by tady mohl zůstat chvilku. Aha. Promiň, to si to jsem nechtěl. Počkej, hele. Koukej, já jsem tam zjišťoval, co mám dělat. Hele, počkej. Hele, koukej. Hele, koukej. To jsou úplně Vánoce, ne? To tady všechny střílí dolů. Alka, nevíš o tom, že vyhraje ten, kdo první doběhne do cíle? Porty nemůže vyhrát, protože už má 3 vítězství, jdeme po Portym. Hele, já vám něco poradím, takovou věc, takový fun fact trošku. Asi nebudete moc nadšený, ale můžete to zničit těma nůžkama, co máte u sebe. Alka, tady zase se střílí. Počkej, on je tak daleko. Ne, gamer je tak daleko, gamer je... Nevím, proč uděláte tohleto. Gamer nám utek. Já vím, já jsem to trošku porty mu stížil tam teď. Kšou ti to bylo? Nebudeš první. Uši úplně tryhard všichni tady. Ne! Co si děláš srandu, Gamer? Nedělám. Jsi úplně zhodil. To je paráda, to je yes, paráda. Yes, je to tam. Je to tam hoší. Počkej, ty jsi to dojel, jo? Jo. Tady už je konec. Final netka. Countdown. Já se na vás jdu koukat. Jak mlátí. Tak a tady je cíl udělat co nejvíc damage. A každých 12 vteřin se mění zbraně nebo něco takovýho. Au, Destro, hej, my jsme spolu, jo, Destro? Prej, my jsme spolu. Počkej, dal, když to nic neubírá. Yes, dal jsem Alkana. To si myslím, že ti ubralo dost, ne? A hele, něco tady hraje, nějaká hudba. Fire slime. Jo, tak to já mám vyplý. Aha, tak ono to jako opravdu není nějak jako na killy, ale stejně by zajímalo, jak se počítal damage na začátku taky, s tím knockoutem. Já to moc nechápu. No. Ale tak jdeme do sebe mlátit a nikdo vyhraje. Správně, zatím vyhrávám já, ale což je super. Alkan smrká, yes. Ty krásu, tak to byl boost tady to, co jsem dostal. Hezky, pěkně Destro, pěkně! To asi možná fakt vyhraje Jakub. Vyhraješ ty? Jakub nemůže vyhrát. Ale jo, můžeš, cože? Ale. Cože? Takovej tryhard tady teď. Ale někoho se teďka dobře odpálil, jako mě úplně odpálil, šíleně. O dva body myslím, že to bylo. Teďka tady máme další minihru Shadow Fighters. Opět vyhraje ten, kdo bude jako poslední naživu. A my hrajeme v nějakých cyklech světla a temnoty. Když je světlej cyklus, hráči jsou vidět, a když je temnej cyklus, tak se máme skovat a regenerovat si životy. Světlej cyklus! Cože? Teďka je asi světlej cyklus, jo, a teďka je... Ne, teď je tmavej. Teď je zase tmavej a teďka se to zase to změní. To je hustý. To je dobrý tady to, to je lepší než ten knockback, co jsme měli. Je no. A počkat, to je zase Alkan ve svým, shadow granáty, tyhle. Shadow granáty. Já jsem zabil Portyho. Chudák Porty. Hele, ty nemůžeš Alkane fightit, když nejsou vidět, jo, takže nemusíš se ani snažit.
Co? Však já jsem, co? On kliká vždycky, v noci, vždycky, ne? Já to vidím, on si vždycky dá ten dark mod, on tady vždycky běhá vlastně úplně do prázdna prostě. Fakt? Jo, teď znova. Ne? Hej! Lekará, tě vypnu. Co kdybyste jenom už umřeli? Cože, kolik ti zbylo? Lol. Hodně. A jak to? Však jsem do tebe mlátil úplně šíleně. Už ty to zabil? Už jste jenom vy dva, no. Alkan má málo, že? Ještě to nemá doplněný ode mě. Jakoby toho musíš dát. Co? Jak to, co to bylo za kláč? Co to bylo za kláč, tohle? Jak jsi životem, když jsi utíkal? Asi půlku. Co si až srandu, že já jsem do tebe mlátil jak smítání. No si jenom myslíš, Jakube. Teďka máme minihru Fuse a opět vyhraje ten, kdo zůstane jako poslední naživu. Máme se navzájem zabíjet s mečem a s instakill lukem. Aha. Jo, ty získáš šíp, když někoho s tím zabiješ. Hustý. A ty na to máš asi čas, jinak bouchneš. Máš... Já mám TNTčka nějaký u sebe. Já taky, nechápu, proč mám ty TNTčka. Cože? Ow, cože? Ty jsi mě zabil tím lukem, Alka, ne? Ne. Jo, on zabíjí všechny s lukem, takže je to ty asi na počet killů, nebo... Au, tak ty... You miss, bro, you miss! Jo, no? Už to vidím. Vy tam máte životy, kolik vám zbývá životu? To je parchan s tím lukem. Jo a jo, a kolik máte životu? Já jsem mrtvej. Ty, on jak zrpl za tím sloupem. Takže gamerovec jde proti mně, jo? Pojď. Cože? No, ty jsi ho jenom dodělal, ne? On mě jenom dodělal a měl půl srdíčka. Assassinate. Počkej, to už mě to nerespavne, aha. Tak já už jsem dohrál, no. Hej, no jo, s tebou já jsem vždycky vyhrál ten the fight. Co? To nemám problém, tím meč proti meči. Bylo teďka? Půlka. Teďka tady máme minihru Capture One, kde máme vlastně na středu sebrat malého sebe, nebo něco takového. Aha, no ne sebrat. Tam když stojíš, tak ti to načítá body. Jo. Tak to je vlastně takový sumo, to znám z Party Games, tady tu minihru. Akorát tam máš rybu a nemáš tam stick, no. No nic, jdu zkusit jinou taktiku. Tak. Tam ten zajíček, jak umřel, jsem slyšel. Lol? Co se to stalo? Douchlo. Co dodobil? Já jsem se sám zabil přes tu hvězdu, kterou jsem získal z toho králíka nebo něco takovýho. What? Já už jich mám třikrát. Víš, jak se to používá, Alka, ne? Jak? Řekni. Že to vyhodíš a to se dělá kvéčkem. Ty krásu, to je masakr, já už to chápu! No. To chápem. Ne, ty jsi byl tak blízko, já byl tak blízko! Jak jsi měl? Gamer, proč mi to neřekl dřív, já měl všechno, já měl takovej gír! My jsme tě vůbec nemohli odpinknout. No, protože jsem měl iron na sobě, který mě neodpinkával. Klasička, samozřejmě přežije ten, kdo jako poslední bude naživu. Okay. Jo, to je takhle, to je hustý. Náhodně se ty budovy budou takhle budou ničit padat. A padat, ano. Hele, upor ty ho teď. Jak tady každý má prostě nějaký barák, ne, kde je? No, barák. To je jenom o štěstí teď, tohle je RNG. Ne, to není úplně RNG. Ono ti to ukáže, že jo, jaká ta budova. Ne, no, ukáže. Jakub, že tě asi zabije a on skočil. Ne, asi. Já jsem to úplně čekal, že půjdeš taky do nás. Ty mladě, už jsem měl z mýho pohledu. Jak se ti vysmál. Já jsem viděl, jak jsi tam zahučel dolů. Ach jo. Běžte po sobě, to je větší sranda. Ne, počkej, nějak se dostaneme postupně k sobě, to bude lepší. A pozor. Za tebou, kámo, za tebou! Bacha, teďkon... Vy jste se schodili navzájem, já jsem chtěl akorát sejmout Alkana. A tady se to hraje trošku jinak, tady potřebujeme určitý počet killů na to, aby jsme vyhráli. A když vlastně někoho zabiješ, tak získáš horší věci, takže vlastně proto se to jmenuje downgrade. Že se ti to jako stěžuje dát ten kill. To je jak Arms Race.
Jo? Akorát naopak, no. Jo, vlastně ne, stejně. No je to stejný, je to stejný. Jo, jo. OK, takže jdeme na to, Uši. Boom. Ježiš, hnedka ze startu takhle. Jak to, že tě to nezabilo? Já nevím. Tu gamera. Čau. Ty jsi fakt noob, kámo. O, stihl jsem tě. Jo, jsem fakt noob. Stihl jsem tě? Ne. Co? Ty jsi mě boukl dvakrát, ne? Už jste dali kill s poušnem? Ne. Od dvě sekera lepší než meč. Protože já mám železnej a ty třeba diamantový. Ono ti to dává horší a horší věci. Ježi, to je to nechci. Co to je? O, poštěp. Trident. Aha. To jsem nevěděl, co je. Wow. Tak pojď, hele, pojď voštěp na voštěp. Jde. Jo. Tady. Počkej. No tak jo. Au! Kdo byl za mnou? Gamer, pojď sem. Já nechci oštěp. Co to je? No on to není oštěp, je to trojzubec. A kolikrát tě musím trefit tím trojzubcem? Tak šestkrát. Jako fakt jo. Gamere, jak tě máš luk zas? Alkan už má taky luk. Tě tím ubodám. Proč jsi to? Zelený, jo, ty jsi otrávený, tak se neschovávej, ne? Ty krásu. Ty umřeš stejně, ne? Ubírá ti to? Jo, ale i mi to přičíká. Jakube, mám hrozně málo životu. Nice. Počkej, on měl nůžky. To je poslední věc? Není. Ne, jenom gamer má poslední věc. To je tyčka. Vůbec. Gamer má poslední vyhrál. Věc. Nesmí tě zabít. Dobrý, zabil jsem ho. Prej, dobrý, zabil jsem ho, ale Alkan má taky Baka, poslední věc. Destro má poslední věc. Nedám. Yes. Gamer měl poslední věc. Taky už. Se stykem, kámo. Vůli Collection, nehráli jsme to náhodou? Sbírání vlny? Jo, hráli. Jsme to hráli. Jak to, že hráli. Se nám ta hra dala znovu? Nevím, asi tady jich není 15, ale míň. Aha, že jsme zatím už vždycky měli jinou, ne? Jo. Alkan tam sebral všechny tři prostě. Gamer vzal všechny na Gamera! Jo, jasně, ne. Alkan tady pět vln. No já počkej, ale já si rád vezmu tu jednu, co máš ty. Ty jo, jak přišel Alkan, ještě jim vyžral. Ty jsi vyžral tu vlnu, když jsme ho zabili. Ne, Gamer je vlna, Gamer je první. Jo, já si, já mám dvě vlny, kámo, jednu. Já jsem úplně poslední, hoši. Počkej, Alkan už se blíží k výhře. Alkan má sedm, Alkan má sedm. Nice. Prý Alkan má sedm a sbírá tady vlny, ne? Teď jsem se vzpomnul. Počkat, Alkan furt. Vede. Gamer vzal zase. Gamer tady Gamer zase první, po Gamerovi. Ne, Destro je první. Destro má auru. Destro má auru. Jo. Destro asi vyhrál. Jo. Ne, ty vzal tu, tu ne? Mám pět bodů. Mám pět bodů. No. Hoší. Ty jo. Oh, tahle hra bude rozhodující. Pokud teda nevyhraje Gamer. Počkej, tu už no, je celý. Já mám, aha, tak to je konec. Gamer vyhrál. Já mám 6 bodů a všichni máte po 3. Kámo. Oho, potato trail. No a já už bych to takhle ukončil, my jsme tady tu minihru hráli něco lehce přes hodinu, takže doufám, že se vám tento let's play líbil a pokud jo, můžete dát like, případně odběr, kanály kluku máte dole v popisku tady toho videa a mějte se hezky a zase u nějakého dalšího let's play, zatím ahoj. Čau, čau. Ahoj.